chlapcov hlasujeme až do pondelka. Za tieto dievčatá budete hlasovať po ich nedeľnom výkone, takže to je program, ktorý avizujem na nedeľu. Dievčatá, držíme palce a takisto by sme sa chceli poďakovať porote, ktorá dnes bola ako obvykle úprimná, fantastická a priama. Ďakujeme, veľký potlesk aj im. A ja som tu ostala sama. Slovensko! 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 Ďakujem, už bola zima. Takže... Milí televizní diváci, my vysíláme jak v Česku, tak na Slovensku, ale vlajku slovenskou tady mám proto, že dnešní semifinále bylo v pátek výjimečně proto, že zítra se hrajou fotbalová utkání. Velmi důležitá fotbalová utkání. My se tady bavíme v Superstar o postupu. A teď jde o postup na mistrovství světa ve fotbale. A my bychom potřebovali pomoc od Slováků. Kluci, poražte nám ty Slovince! My to potřebujeme! Neboj sa! My bez toho prostě... Upokoj sa! My to zkusíme s těma Polákama, ale s Írama, ale jestli vy neporazíte ty Slovince, tak jsme nahraní! Leoš, upokoj sa! Slovensko! Slovensko! Zas si nedal tabletky. Vyhráme to, neboj sa! Dovidenia, vidíme sa v nedeľu. A na konci... Po víťazstve nad Slovíčanmi.